tamhle vedle ní. Já se tady jdu zeptat. Jo? Počkejte. Dobře, dobře. Napoj se na ně, jo, kdyby potřebovali vodu, tak vodu, a my zatím máme chvilku čekat. Zatím lidi je dost. Takže si se postavíš vedle něho tady a potom vodu. Dvojka. Ventilátor, jeden, dva, jo, nachystat, dva. Jo. Vidíte, můžete jeden vzít od nás. Ty, to nemluvě. Ventilátor můžem? Vadili žebříku, prosím tě. Šmatra,